Čau, vítám vás v novém videu, bude to taková polorecenze, polovlog, polonávod, kde vám vlastně řeknu něco málo o kreativním kreapionu, který tady teďka čerstvě mám na zkoušku. A já to doporučuji míchat s dextrozou, takže si k tomu něco málo řekneme. Takže jaká vůbec výhoda toho Creapure a co je na něm jiného proti ostatním kreatinům? Takže Creapure patří vůbec k nejkvalitnějším kreatinům a to z důvodu jednoho prostého. Jde vlastně o nejčistší způsob vůbec výroby kreatinu. Tady ten Creapure je vlastně patentovaný výrobní proces z Německa a firmy si o něj můžou zažádat z nějaký poplatek a ten, kdo to vymyslel, tak z toho má určitý peníz, jo. Takže ta Creapure seženete u jiných značek, aktuálně to tady mám od Nutrition, mají tam teďka akci, že mají nejlevnější ceny na netu, takže pokud jste ze Slovenska, určitě bych to využil, vyplatí se to. Asi k tomu ještě pár mojich věcí, pak na to dělám recenzi, tohle bude čistě o Creapure a dextroze. Jde vlastně o nejčistší vlastně formu kreatinu, jako takového většinou se objevují ve formě, která je nižší než tady to množství, těch 99,9%. Myslím, že to tady je. I na internetu je přímo papír, že to je opravdu Creapure, že to není žádná šizená verze, že prostě jenom nezneužili je název, takže opravdu se jedná o Creapure. A teď si k tomu něco málo teda řekneme. Vůbec kreatin, k čemu to slouží? Je to takové jakoby palivo, dodává to energii vlastně svalovým a nervovým buňkám v formě ATP, kterou pak využijete při tréninku nebo kdykoliv jinde. Co se týče dávkování, jsou dvě možnosti. Buď to můžete použít na sesovací fázi, anebo můžete dávkovat rovnou. Na to jsou vlastně jakoby jaký dva názory. Já teda aktuálně na sesovačku nemám, jedu normálně dávkování, pořád stejný. Ale pokud byste chtěli zkusit na sesovačku, je to tak, že první týden dáváte větší dávky, aby vlastně ty buňky do sebe dostaly víc toho kreatinu. A pak už zase jedete ty dávky běžné. Což si řekneme, jak to se vypadá. Takže vůbec, takhle to vypadá, sáček, zavírání, otevřeme to. Jedná se o bílý na aromatický prášek, nic moc tam asi nevidíte, takže já vezmu kameru do ruky, bude to takový howtobasic.cz. Takže se jedná o asi takový bílý prášek. Budeme potřebovat shaker, taky Nutrition. Nejlépe si to odvážíme, ať to máme přesně. A teď vytáhneme kávovíčku. Moje dávkování je v tréninkový dny dávám 5 gramů před tréninkem a 5 gramů po tréninku. Tady toho Creapure. Obvykle platí, že jedna kávová lžička vrchovatější je asi 5 gramů. Takže zkusíme. No a trefili jsme to. Je tam opravdu 5 gramů. Když to skáče, ta váha není úplně přesná. A máme tam 5 gramů Creapure. Doporučuji to míchat s dextrozou, ona zvyšuje jakoby zvyšuje tu schopnost toho kreatinu, vlastně využitelnost toho kreatinu, ne schopnost. Tady je dávkování velice individuální, mám to teď nastavené tak, že mi stačí zase ta vrchovatá lžička, takže hodím mu tam. Tak, tohle je vlastně jakoby moje jedna dávka teda denní tady toho kreatinu. Na tréninkový dny to mám nastavené zase dvě dávky, mám to dvakrát denně, po 5 gramech, klasika stejně, jak v tréninkové dny, s tím rozdílem, že to nemám před tréninkem a po tréninku, ale mám to mezi jídly. Takže tak, to bychom měli teda kreatin Creapure a dextrozu. Tomuhle je to asi tak všechno, podle mě jsem vám k tomu tak nejdůležitější věci řekl. Co se týče toho dávkování i třeba v té nasycovací fázi, tam je nějaký koeficient, s kterým počítáte a to je 0,33x vaše váha. Nevím, tuším, takhle nějak jsem to měl předtím, když jsem bral kreatin,
Nevím, jak je to tady, musel by to spočítat, převést to, jestli se opravdu jedná o ten koeficient. Doporučuji si to vyzkoušet, většinou ty dávky denní se pak pohybují v rozmezí 25 gramů, 30 gramů. Záleží, kolik vážíte na 80-kilovýho týpka, by tam těch 25 gramů, 30 gramů mohlo být. Ještě proč dávám takovéhle dávky? Používám ještě v Nastub Extreme od Reflexu a ten obsahuje taky Creapure, takže mi připadá zbytečný ho tam dávat víc, než musím. To by asi teda bylo tak tady tahle dnešní recenzi všechno. Jinak, co se týče míchání s vodou nebo s džusem, doporučil bych to určitě s vodou, pokud se jedná před tréninku a po tréninku. Teoreticky by ty džusy šly, ale ne všechny jsou úplně jako na takové úrovni. To je jedno, do toho se nebudu zamotávat, doporučuji to dávat s vodou, pokud někdo chce tedy tisto do džusu. Mně je to jedno, to dávat s vodou. Doporučil bych teda ještě teplou vodu. Ve studené vodě se to špatně rozpouští, když to dáte do takové vlažnější, spíš teplejší vody, tak se vám to krásně rozpustí a bude to fungovat tak, jak má. Tak se mějte, v tomhle videu je to pro dnešek všechno. Čau.